Ahoj, opět se hlásí Doktor Z s dalším dílem ze Hry City Skylines a z našeho Let's Playe za Apokalyps. Trošku se mi tady zkombinovaly myšlenky, jsem si úplně neuvědomil, co budu nahrávat. Neuvědomoval, co nahrávám, protože jsem měl v plánu nahrávat víc věcí a nakonec jsem skončil u Cities. A jo, hrozí bouřka, což je super. Proto jsem to přestal hrát, si jen tak bokem, abychom měli zase nějakou další katastrofu tady ve videu. A teď tak koukám, jakože tady je nějaká děura. A já si úplně nejsem jistý, jestli to je nějaká taková ta jako sinkhole, jo, že se nám vytvořila, jakože zase katastrofa. A nebo jestli jsem si hrál s tím terraformním tady tím nástrojem na ten landscaping. Nevím, ale výsledek je stejný. No dobrá, no. Mimochodem, bouřka bude... Jo, úplně všude, kromě tady tohodle. Hlavně tohle to postihne úplně brutální bouřka. Náš skvělý lesnický kopec. A zde nám to. No máme tady, hele vidíte, abych to mohl aktivovat. Evakuujte všechny občany. Evakuace. Tyjo, to je rychlá evakuace. A tady máme malej kryt, tak to asi... Ale jo, můžeme taky zkusit evakuovat. Evakuujte občany! Ježi, co to tady vyrostlo, pro boha? Co to je? No to ne, tady. To ne, to jako ne. Hele, sorry, ale jako... Tady, jak se to jmenuje? Je mi líto, ale tady to prostě být nemůže. Vystěhovat, zbourat, přestavět. Tak, šup. Je to plný? Není plný. Teď se to začíná plnit teprve. Oni teprve jakože nabírají žrádlo a pak tam začnou chodit. Tři lidi tam jsou. No, tak to gratuluju těm třem, ty to asi přežijou tady. Ještě, že ta bouřka trvá tak dlouho, počkej, kde máme ten další, tady až. Tady už je 13 lidí. Já doufám, že to nespláchne nás nějaká vlna, jako. Tsunami. Tady mimochodem jsem udělal tohle sto. Tady máme takovou krásnou silnici, krásně tady zablokovanou, úplně jako luxusně krásně, která mimochodem vede takhle tady do tunelu. Ten tunel vede tady tou horou a ústí tady do tohohle nádherného mostu, který ústí do dalšího tunelu, který vyústí tady až... Budu mít to domknutý ten pozemek. Takže už nám tady lehce začíná kapat, takže trošku nám prší. Jo, mě to přesunulo. OK. A thunderstorm is battering the city. Stay indoors until the storm has passed. Tady máme postavený vrtulníky na jako ty hasiče, takže ty Je zajímavý, že ono strašně trvá dlouho, než se tam ty lidi dostanou do těch krytů. Ty kráso, takový davy. No nekecej. Počkej, to si tady uděláme screenshot. Ty vole, jak v Matrixu. Ho, to je jak v Matrixu. Uděláme si screenshot, to bude náhled videa. Ovšem já samozřejmě zapomenu to. Já to zapomenu zase, že jsem to udělal. Tak. Doktore, vzpomeň si na to, že jsi udělal screenshot. Počkej, to můžeme ale nechat takhle. A kochat se. 10 lidí zemřelo. Jeden zemřel. 12 lidí zemřelo. Ona asi stoupne hladina řek, ne?
Nebo tý... Wow, počkej! Neházej mi to do těch větrných těch. Tady jsou v klidu. To jsou ale odvážní rybáři. Sakra, to je taky dobrý screen tohle. A hoši, jako se toho nebojí, ale fakt že ne. Zajímavý to musí být teda tady, v těchto těch nějakých chajtkách. Co to je za ohniště pro boha? Od... A, to mají být kameny, které mají být takhle jako dole u země, ale jak je tady ten převis, tak ono je to vystouplo úplně nahoru. Ach jo. Máme někde nějaký záplavy? Co tady ten kryt? Tady není kryt. Tady je kryt. Tohle musí být ale... to je dobrá skluzavka tohle. Au, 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 au. Hoří nám, už to tady hasí hasiči. Tři krásu, dobře oni. V takovém počasí ještě lítat, tak to jsou borci, ale to jsou fakt borci. Akorát není potřeba to znovu nabrat, když to jedno vypustíš, nebo to můžou. Já myslím, že to otevřou, vyleje se voda a musí letět znovu nabrat. A on to má asi víc jako... Nevím jak v reálu teda. Všechno už skončilo? To bylo všechno? Tak jo, tak běžte zase. Počkej, kolik se tam dostalo lidí? 3500, no. A toto trvalo strašně dlouho. Co se děje? Jo, máme prázdný hřbitov. Už jsme dovezli tam do řeky, teda už jsme pohřbili někam jinam. Takže jo, máme volný hřbitov zase. to je zajímavé, že tady ta prodleva mezi tím, kdy vám to ohlásí tu bouřku a kdy nastane ta bouřka, je docela dlouhá. A... Stejně se stihlo dostat do... No tady už to být nemusí, že jo? Stejně se stihlo do toho krytu dostat jenom pár lidí, nebo pár, no ne tolik. A... Oh, shit, tady nám to někde vypadlo. Jo, mimochodem tohle jsem začal dělat, ale to jsem chtěl upravit a pak už jsem na to neměl čas. Proč nám to tady skapává? Ne, dobrý, už to jede. To bylo ono. Jo, to bylo ono asi. No, takovouhle zrůdu jsem tady postavil. Hele, nám se to nějak vysušilo. Jsem tady postavil takovouhle zrůdu, jenže ono to neto, ono to nemá žádný prout, ta voda. Ono z toho je jezero, takže jako elektřina z toho žádná není, no. Ono to vypadalo, že to bude nějaký prout, jo, ale není. On tam totiž musí být, když se podíváme na ty... šipečky, které tady zrovna teda nejsou. Tady jsou šipečky. Tak čím víc a větší jsou, tak tím větší je ten prout té vody, že jo. A tam to bylo slušný, ale najednou... Ty krásu, tady se to úplně vysušilo, ale... Ale to je zajímavé. No, jenže z toho je 0 megawattů. Takže bych z toho potřeboval... Teda pokud nedělám něco špatně. Super, nedělám něco špatně, ale jo, teď dělám, že jsem to postavil na blbým místě. Místo to bylo hezký, ale hold bohužel, no. Takže chcete vidět přílivovou vlnu? Tady teda bohužel nic jako nespláchne. Ale bude sranda aspoň, ne? Si myslím. Tak jo. Jop. Počkej, dej mi tam cinematik. Mojžíši, pust tu vodu. A už to.
už to frčí. No, frčí. To bude... Nejde to zrychlit? Jde to lehce zrychlit tak, aby jsme tady nebyli celý den. Masa vody se dala do pohybu. Pustili jsme řeku. Tak nic, no, tak projekt Přehrada tady nevyšel. A uvidíme. Škoda, že ty přehrady se nedají nějak jako regulovat. Já jsem si s tím zatím moc nevyhrál v tom Cities. Mně to nějak úplně nic neříká, ale škoda, že se nedají nějak, já nevím, regulovat průtok jejich, nebo já si, my se tam nedostaneme, aha, tak to jsme si moc neužili. Že jo, že se nedá regulovat nějak ten jejich, ta voda nějak divně teče, to je spíš jak, to by připomíná z Terminátora 2, když se ta tisícovka rozpustila a zase se dávala dohromady, tak se spojovala. Máme tady Terminátora. No, že nemůžu nějak jako regulovat ten průtok, že jo, nebo zadržení té vody, taky pitomí tady, že nefungují ty textury. Vidět skrz. Ach jo, Cities, sakra, paradox. Ty blbosti, který tady už dlouho, dlouho blbnou. Ty kros, tady se to nějak zvedá. Spláchne to ten most, či nespláchne, to se nedozvíme, protože se tam nemůže dostat. Ojojoj. Asi bych tam úplně nejezdil teďka, lidičkové. Ne, to bude v pohodě, tam se není čeho bát, ale tady je nějaký maják normálně dokonce. Tohle je zajímavá hora, tu chci dobít, ta bude moje. No dobrá, jak řeku jsme pustili, z přehrady nic nebylo, takže máme zase kochací díl jednou. Jo, počkej, my jsme zase v mínusu. Proč jsme v mínusu? Teda jako elektřina, proč jsme zase v háji? My jsme sotva ve žlutým a oni už půlka tady tohle nemá elektřinu. Sjáte země. Víte co? Ach jo. Tihle nemají elektřinu, proč jsme mají elektřinu? What? How? Přitom odsaď to je spojený, všechno je to spojený. Ono občas se stává, že opravdu, i když máte třeba tady v jedné části velké množství nějakých elektráren nebo něčeho, tak v téhle části prostě není elektřina. Ale tady jsem postavil. Tak budu se postavit znovu. Ale víte co, uděláme, co bychom udělali tohle, to solární. Udělali solár na solár. Ale potřeboval bych tady postavit silnici, což se mi nechce stavět, takže... Já tohle to budu stejně bourat. Kdyby to aspoň psalo, že to tam můžu postavit, ale ono to píše... Aha, tady můžeme. Space already occupied. Stačilo silnici, ono si to zbourá samo už ten zbytek. Tak, výborně. Tak, hurej! Hurá pro starostu, zelená energie. Zelená úsporám. A teď by mě jenom zajímalo. Nenapojí se to. OK. Takže to bude muset udělat takhle? Asi jo. A tihle všichni odešli? Město duchů. Hele, ale mohli bychom to tady nechat a pozvat nějaký filmaře a natáčelo by se tady třeba Já, Legenda 2 nebo něco podobného. Ach jo. Že já jsem se nepodíval na ten auto
auto Bulldoz mod, jestli už je kompatibilní s tou, s těma modama, teda s těma DLCčkama. Já jsem měl auto Bulldoz mod, ten byl úplně výborný, ten mám, jakmile tohle byla nějaká takováhle zbouraná budova, taky to okamžitě automaticky zbouralo, jak název modu napovídá. Ovšem, jakmile jsem si zakoupil nová DLC, tak ten mod bránil ve spuštění. Nějaký problém tam byl. Tady všichni. Ale pustíme to. Ještě tady těle. No, a něco si říkám, že bychom měli udělat taky s tímhle s tím. Tohle to je katastrofální tady v určitých fázích. Jako teď je to celkem průjezdný. Až do té doby, kdy to není průjezdný. To samý tady. To jsou ty problémy s těma kruháčema, no. No, z toho chutí to normálně zbourat. S tím, že bychom... tohle zbourali. A protáhlo by se to tudyma tady k těmhle s těm... tady třeba k téhle z té silnici. To je takový strašně divný, jak je to přes ten kopec, jo? To by bylo lepší, kdyby to bylo skrz ten kopec. Nemyslíte? Já myslím, že jo. Pardon, lidičkové. Děje se tady velká přestavba. Vydržte chvilku. Stromečky do tunelu hezky. Tak a já vás poprosím, tady si uděláme takhle hezky. Jo, ono to vylezlo takhle až. Se jaký člověk dneska nemůže spolehnout na ten autocomplete. Boom. Boom. No, možná bych si to představil ještě jako ideálně. Lítající sanitka. Ideálně ještě níž. Za chvilku se budu zase divit, proč mi nejde bourat. Hele! No prosím, ty krásu, to je nový, to jsem neviděl ještě takovýhle. Tohle to je strašně super most, mě se hrozně líbí. Takhle, jak je vidět pomalu na celé to město. Akorát tady nám zase, jo. Tady nám zase skončilo pár budov, tady byly ještě nějaký, nebyly tady ještě nějaký? Ne, to byly ony, OK. A když se to postupně začíná zastavovat, bohužel není mnoho lidí na kanceláře. Tady bychom mohli teda ještě postavit nějaký ty domky, tak. Jak jsme na tom vůbec s vodou? Ale jo, dobrý. A jo, no, že bych tohle to zboural a protáhl bych tohle to jako nadjezd, nebo jako most sem až k tomuhle, tady by se takhle protáhlo jako vzduchem. A tady by se takhle spojilo a z toho mostu by byly jenom sjezdy dolů, sjezdy a nájezdy. Otázka teďka je, kam proudí většina tady dopravy. No to tady to tak jako vyrovnaný, no většina proudí sem. No většina proudí sem. To je tak 2/3 a 1/3 dopravy tady.
Tohle nepočítáme, to je zanedbatelný. Jsem právě myslel, že se tomu dost uleví, když tady přidáme tohle, což se ulevilo. Trošku. A kolik to dělá? 160, no to je krásný. Ale no, uvidíme. Tak, máme komerční zóny. Musíme vystavět. Komerční haldu komerčních zón. Tady třeba takhle. A to ne. Tady je to takový sešupácký. Šupácký to je. To je to každopádně. Šupácký to teda rozhodně je. Tak uděláme tady komplet všude sama. Kompletka prostě. Komerční zóny. A ty rybáři tady furt sedějí, ne? Furt tady sedí. A rybáři sedí a sedí. Problém totiž je, že tohle je víceméně jediná příjezdová cesta. No, jako není to jediná příjezdová cesta. Tohle je další příjezdová cesta. A tohle je jako bližší. Ono to dost ulevilo, protože tohle z toho... Jako jet odsaď, řekněme... Hele, cio, co kdybychom tady udělali nájezd na tohle? To se vám nevejde, ale nevadí. Protože když pojedou odsud, tak mají snazší jet touhle s tou cestou sem, než to projíždět celý, asi si myslím. Tady jo, tady jsem mimochodem postavil takový leso, takovou stezku, jednak cyklostezku jsem tady postavil a jednak takovou stezku parkovou. Takhle jak to mám vždycky ze zhora, tak ono to strašně mate, že si člověk říká, o, tak je tam mírný sešup a tohle a je to taky mírný údolíčko. A když si člověk podívá zblízka, to je jako slušnej ten, to je solidní, to je hezký. To je slušnej kopec, ale když se podíváte takhle, ale to je moc velký kopec. Tak, zvlášť tady taky, tady ta, tady, tahle ta silnice, ty brzdy tady na tomhle autě. A tady nahoru. Tohle. No, takže já jsem zkoušel i ten policies tady vytvořit jako special zónu, jenom tady čistě na tomhle. A zakázat tam, co to tady je, heavy traffic ban. Zakázat. A ono to tady nefungovalo, oni ty auta tam furt jezdili, tak buď to bylo nějak blbě udělaný, anebo nevím, nebo jsem to špatně pochopil. Tady jeden domek jako druhý. To je trošku riziko toho, když to uděláte takhle jednakrát jedna, to je právě škoda, že to není úplně... Jo, že to není jako na střídačku, protože tohle je třetí, tohle jsou ještě ta čtvrtá, a pak je tady pátá, tohle třetí... Pátou tady ještě nemám asi. Tady jsem udělal cestu takovou nějakou, aby to lidi měli ještě jinudy. Sice je moc blízko týhle, ale tak což nevadí. Jo, a tady jsem to propojil ještě. Nebo to tady bylo propojené? Nebylo, to jsem propojil. Tak. Ještě, aby se to... Aby lidi mohli cestovat taky různýma jinýma směrama a nejenom jednou... Jednou cestou, takže... Jinak docela se nám metro osvědčuje. To jsem samozřejmě chtěl, že jo. Lidi čekají tady jako na jedný konečný. Druhá zastávka je zde, tak tady už se čeká víc. No, čeká víc, ale... Oni jezdí v dost velkých intervalech, takže... To je docela... pohodě, tam nestíhají se tvořit úplně mega nějaký fronty. A třetí máme tady, a tady čeká úplně nejvíc lidí vždycky. Takže to je hnedka na jednom autobusu a na druhém autobusu. A ještě tady někde autobus, ne? Tady 20 hodin lidí chodí.
Takže jako celkem slušné. Tady jsou fronty docela pořešený, tady úplně v klidu, bez front, to je krásný. A jak to vypadá tady na tom nádraží? If any is available, to je pravda, hele. If any is available, to bych jako... Tihle by taky si zasloužili nějaký kryt, co? Uděláme ho... Zde, někde. By to chtělo z druhé strany, aby šel fakt jako do té skály, že jo? Ono by to chtělo někde jako ve městě taky. Přemýšlím, jestli tady máme někde něco, kam to můžu dát. To vzbourám ty cesty tam. Chce u nějaký hlavní silnice, aby to bylo. Sem to dáme. Tak, sem to dáme, to je jedna věc. Druhá věc je... To mě trošku vadí, že on to měl elektřinu, ale nezapojilo by se to. To je jedna věc. A druhá věc je, kde tě zase mám? Tady tě mám. Satelit potřebujeme. Deep Space Radar. Tak, a to může postavit kdekoliv, nebo to má nějaký zase rozsah? The building covers the whole city. OK, the whole city. Celou díru. A já myslím, že úplně je mi jasný, kam to prdneme, že jo. Tohle bude kopec. Tak, všichni do krytů. Děkuji. Myslím, že máme skoro všechny pokrytý. 10 000, 10 000, to je 20 a tady 1 000 a máme 22 000. No tak tisícovka zemře, no. Tak to bylo těsný. OK, všichni z krytů. Dobrý, v pohodě, nic se neděje. Teda... No počkej, teď se to... Ne. Teď jsem tam teďka postavil ten skvělý tunel s tím skvělým mostem. Pitomý meteorit. Jakoj skvělý tunel. Nebylo těch... katastrof už trochu. A meteor strike has occurred. Avoid the impact site and head to shelter if any is available. Dobrý, nešlo to skrz. Paráda. Nešlo to skrz. To je super. Jako ideálně by byly ty, že jo, kryty tady v tom tunelu. To by bylo jako nejideálnější. Hele, tady udělám tunel ještě. Přece to je blbost, aby to bylo to. Takhle do kopce, ne? Udělám skrz. Ta hora bude prošpikovaná. Jaký je helníček. A hlavně nechci vidět ty zácpy vždycky, tak právě ty zácpy schovám někam. Jen aby se ten požár nerozšířil. Tak, tady zvedneme naše sídliště. Ještě to zvedneme, no zvětšíme spíš. Počkej. Tohle je velice skvělé místo. Vole, proč je to tak těžký se tam tref... Já vím, že to tam jde. Kašlu na to. Jo. Tak nic. Počkej, to je moc vysoký. To je zase tohlensto, no. To musí člověk postavit. Odsud. To je ale zase moc velký, ty kráso, proč je tak vysoko? Počkej,
Počkej, uděláme jinak. Ale bude můj dnešní megaprojekt. Tak a... Tak. Proč se to tady nenapojilo? Ach jo. No krásný. Je to normálně. Čekej. Tak. Nádhera to je. Ach jo. Tady si postavíme další. Tak, tak, tak. Akorát tohle je asi zbytečné. Tohle taky. A tady potřebujeme ještě nějaké baráky. Tak. Boom sem, boom sem, boom sem, sem. Boom tarata, boom tata. No se tam sice nic nepostaví, ale já bych v klidu nespal. Tady nám hoří. To splálo teda hodně rychle, to bude nějaký, to nějaká konspirace tohle. Jo, ale ty fronty se nám daří tady krotit hodně jako v pohodě, úplně perfektně, takže to je v pořádku, to je super, že se nám to takhle daří, že tady vůbec nevznikají fronty. Kde je ten sakra ten autobus? Že se mi to někde zaseklo. Tady, jo, hele, to je to, tady prostě najednou vznikne zácpa, celou dobu to jede v pohodě a najednou je tady prostě mega zácpa. Ten ho předjel, what the hell? To je stejná linka a on ho předjel prostě na férovku. Ha, to je klíčku, je ten autobus. Tak to je masakr, já myslím, že se musí držet za sebou a oni... Jo, tady nám to trošku hapruje, no, lehce jako, mírně, dřevně. Trošičku. Jestli to nedá nastavit, no, já jsem to zase zapomněl. Jo, tady strávy strašně naložil už dávno. A teď čeká a čeká a čeká. Jste mod, sakra, doktore. Jo, a máš uložený screenshot, doktore. No, a tady to máme prostě zablokovaný. To je ta stanice, tady to dělá. Zastávka. Sám zasekla ta linka někde, úplně totál zácpa, ucpala se. No stává se, to se stává i v reálném světě, ježišmarja, no tak... Jako jo... Ještě aby se to nestávalo, počkej, kam tohle vede? What the f... Jo, sem to vede, a už jsem si říkal, pro boha, kam jsem to vyvedl. Ještě aby se to nestávalo tady, no, se to stává v reálném světě, tak se to bude stávat i tady. To jsou ale zajímavý živý ploty teda. Nechtěl bych je teda zastřihávat, jo, to bych fakt nechtěl, na to potřebujete nějakou horolezeckou průpravu. No, je to taky slušně tady strmý, hele, to je taky pěkně strmý. Ale už se to vylidňuje trošku. Autobusy už jezdí, hele, tamhle už pojede určitě nějaký další. Už brzo, hele, vydržte, jo, každou chvilku tam pojede další autobus. Každou chviličkou tam, potom teď vyjede další autobus. Už ho vidí, ne, to je ten, co tady odjel. Hele, už jede, už je tady. A je plný. Tak, máte smůlu. A já mi tady stejně všichni budou vystupovat. Ta tyrkysová linka mimochodem jede jako jak, pro boha. Jo, ta se točí jenom tady. Já mám takovej neblahý pocit, že bych jí měl ještě podpořit něčím. Možná. Říkám si jako, že by to asi nebyl špatný nápad, ale... Ale říkám si taky, proč ty blbci nepoužívají víc... Víc 100 metro. Stejně většina z nich jde až na tu konečnou. A já s dovolením tady asi udělám jednu věc, protože tohle je velice frekventovaná silnice. Já bych docela rád ty silnice, co jsem měl
jsem měl nějaký mod na silnice a tam byla jakoby takováhle jednoduchá, ale dva pruhy tam byly, dva jízdní pruhy, jako v jednom směru. Hele, co kdybychom z tohle udělali jednosměrku prostě, co si uděláme jednosměrku dvojitou, tak už jsem se rozhodl. Na druhou, jak z toho dělám jednosměrku na druhou stranu, se musím otočit? Fakt, že jo? What the fuck? Ne, nemusím. Hele! Oni si to nějak přeberou. What the hell? No jsem nechtěl. Nechtěl jsem to odpauzovat. Tak. No, ty to hnedka zabalili tady v té firmě, to je hrozný. Ach jo, oni nemají vůbec žádnou trpělivost dneska ty lidi. Tak, vůbec žádnou trpělivost nemají. A ty. No proto jako, co to mělo být tohle, to je Emma Scottová tady. No jo, problém je tady ta zastávka. Hele, už se taky docela slušně vylidnilo, tam to bylo tou zácpou té linky, no, ale nejvíc tomu pomůže to, že přidáme novou linku autobusovou, která to tady... Jo, vidíte to, už to odbavili, to, oni to zvládají, to je v klidu, jenom když se to někde nezasekne. Hele, to je hezký barák, co to je? Gold Woman Investments. Super. Dáme tady další linku, která objede tady tohle to celý a pojede sem. Víte, co bych tady měl postavit? Autobusový nádraží bych tady měl postavit. Slope too steep. Počkej, a zbourá mi to tu? Nezbourá mi to tu cestu. Myslím tu, tady tu cyklostezku a tu stezku. To je v pohodě. To znamená, hele počkej, my to můžeme udělat. Počkej. Já se vám strašně omlouvám, lidičkové, ale... Co se dá dělat? C'est la vie. Jo, jenže... No to teďka nepůjde. Ježišmarja, kde to je až je? Tady to je až. Jo, to je... to jsem tady... Tohle jsem stavěl asi půl hodiny mimochodem, protože mi to furt chtělo... bourat. Ono se to nenapojí! Ono se to nenapojí! Já s toho budu mít normálně... Se to asi brzo... Ale budíš, proč ne? Mě to jedno už. Já už to neřeším. Ty to zbourá tohle. Počkej, jak to, že to píše slope to steep teďka, když to předtím slope to steep nebylo. Hele, uděláme ještě poslední jednu věc. To bude... To je něco, co bych asi dělat neměl, ale... Jo, to je tady. To není puskem, to je tady. Trošku tady uděláme... Trošku to tady zvedneme, tak. Co? To je docela v pohodě. Tak, trošku to tady jako zarovnáme, tak. Tak. Tak, to je krásný, ale. No to je luxus, tak. No to je nejhezčí autobusový nádraží.
u národní rezervace, který kdo kdy viděl. Tak, výborně, hele. Takže to máme další autobusový nádraží. Tady se lidem bude skvěle pracovat naproti tomu. A to by mohlo vyřešit trošku ty problémy tady s tím, s těma linkama. Jo, jo, to máte blbý, no, tady. Vás asi zbourám a vás asi taky zbourám. Tak. Výborně, tak. A to bude pro dneše vše. 40 minut, teď jsem se před hlukou koukal, bylo tam 30 minut. A dlouhý zase. Tady jsem mohl udělat most, normálně. Tohle bude mapa mostů a tunelů. Ne, tohle pro dneše všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry City Skylines a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.